Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na hru Shakes and Fidget na světě 4. No a v dnešním videu nebude celá S28, protože zase nefunguje. Normálně, já jsem celkem rád, že jsem do S28 dal to opravdu dost málo penízku, takže mi to ani tolik nevadí, ale kdyby byl někdo z topky, topku mesem, tak top 10, při největším 20, co jsou aktivní houbaři ještě furt, ale teď už možná už jenom ta desítka, kdo ví jestli. Prostě lidi, kteří ještě furt dobějí dost velké počty hub a každý epic event prodáčí minimálně tak 200 až 300 hub, prostě který do toho dává nějaké peníze, tak být jim je, jak se budu na ně naštvaný, jelikož dát do hry velké peníze a Ninu server nefunguje. Proč do té hry dáváte peníze? Aby měli rozvoj ta firma, která dělá na novou hru. Prostě tohle mi vrtá hlavou, no ale dneska budeme spachovat aspoň S4 a ne S1. Já už vidím ty mochomůrky. Žádný mochomůrky, pane Miky Větináč. Jestli někdo neví, tak... Čekaj, možná tady bude, možná tady bude. Nejhorším aspoň protočíme elíky. Nebo kuře, no. Květináč, že květináč, takhle. Ok, tak nezahoubu, se mi to nechce klikat. Jinak, počkáte, to je. Jo, nechápu, jak je to možný, ale viděl jsem, že Němci už mají normálně tady stromečku. Mají, jak se jmenuje, normálně, nějaký... něco vánočního, ano, prostě tady mají nějaký ten adventní věnec. Něco takového. No a my se na to můžeme vrhnout. A kdybych si mohl vybrat, co by to bylo za item. Určitě něco vánočního. Vlastně teď nemůžu padat vánoční itemy, to je blbost. Já vlastně neznám moc ty itemy na ty itemy ve vecku na vary, abych řekl pravdu. No ale myslím, že by to chtělo nějaký luxusní item na 300. A samozřejmě se slotem. Jak se musím vysmrkat, proto mám tady nějaký hlas, takže sorry. A zde jako většina v dnešní době jsem brutálně nastydlej a jo, nerýdím, přesně tak. Takže vrhnám se na to, že jsme u černiny, co tady se krát děláme. Jsme tady na vecku euro 15, zase zakrývám oči, abych viděl tyho hobita, tím tam padne. Oh, docela rare zvuk, abych to uvedl na pravou míru. Bojím se zmasit oči otevřít, protože vidím, že tam bude úplný hovno a já se koukám za 3, 2, 1, teď. Kámo, bez prdele, je tady nůž. Normálně si prořežu žíly, jestli to bude na štěstí. Nejdřív radši hodím quest, protože... Normálně se ani... Já vám že ten quest nedáme, celkem škoda. Normálně jsem úplně brutálně, že... Yes! Na férovku... Myslím, že tohle je nejlepší item, který nám mohl padnout. A víte co, on nám padl. Nahodíme super drahokám, tady to hodíme na pomocníka Berta. No a myslím, že tím můžeme zkusit trošku vyklepat zemko. Dlouho jsme tady neklikali. Zase book 33%, jasně. Asi bych teď dost rozptyl. Rozptyl vážně nic moc, to je pravda. Rozptyl mohl být lepší, to zase nebudem lhát. Vážně se musím vyspěkat pořádně, to prostě... Mám rád, že padl dobrý item, ale... Mě to bylo nad moje očekávání brutální. Takže je to do videa, takže zkusme nejlepším proti jeho nejlepší. Takže na stěrce versus Denpis. Tady máme dobrýho Teslara, na stovku máme. Teď typu rybokula na stovku. Ne. Aha, tak kulolet to... No a náš třetí ok, tohle zajímá, protože myslím, že třetí ok je náš poslední mazlíček. Ale protože na 71, pokud nebude mít Ninstara, tak na 56. Tak, dobrý, easy. Většinou ten level ani neznamená to, jak je ten člověk dobrý, protože může mít ty mazlíčky úplně naprd. A jo, vím to vlastně z zkušenosti. Na takových postavách jsem to hrál hodně špatně. Takže, máme velkou radost a jo, já jsem vlastně čekal, že mi něco padne, na to, že mi padne epic. Já jsem vlastně čekal zase takový ten klasický, jak se to jmenuje. Prostě takový ten, prostě ten květina, chápete. Zkusíme Holundora, toho už jsme brutálně dlouho neskoušeli a znovu zbraní to tak pomásle, jasně. Dobrý pokusy, abych řekl pravdu. Myslím, že mi to křičí nějaké dole, ale prostě nechce se radši tady zkusím pár pokusů, než tři pokusy s okřídlákem, jo. Tak jo, takže asi tady jsme nepochodili moc, ale myslím, že my dvě na medolupa nedáme stejně. Really.
To jsem si tak myslel, že je konečně dobrý item, že to tady... Ou! Oh! Kamo, my ho dáme, teď to dáme. 3 mega. Normálně, teď ho dáme. Máme docela málo HP, myslím, že by ty HP trošku chtělo zvýšit, no. Byl by tak do... Tak o těch 800, jako bylo do 1000. Ty by se potom už možná oh, pěkný kryt. Nastio, co ty to o tom, že až tak 5 krytů za víc jak mega a půl, tak to máme vyhraný, ale... Já prostě dobrý rány vždycky udělat kryt, ale tak to nepůjde. To bude problém. Hned začínáme krytem, no většinou věští dobrou, dobrý pokus, ale... Chápete, chápete. Holundor je vor, a my jsme taky varo. Var proti varově rovná se hrozně moc damage, hrozně moc hitů, útoků. To je to byl dobrý kryt. Prostě co nejvíc pokusů, ano. Ale on nám ani ten pokus nedá normálně. Chtěli bych ho mega hodně sundat dneska. Ale prostě krytoval ten od začátku. Oh, hele, tady jen bez srandy, teď mi leze beruška po notebooku. Tak jo, odfouk jsem ju, bohužel nový postav, to je, no to nikdo nezajímá. Myslím, že bychom mohli vyklikat trochu statu tady. Jak to, že máme tak malý štěstí, co to bylo, to nějak schodilo se nebo co? Zase kreténi sousedě, takový bordel, ty si to otřásá, to neznáte teda. Přeju vám, abyste to neznali, protože to je doopravdy něco hroznýho a... Ježiši Kriste, doufám, že to tam je slyšet, abyste viděli, jaký kretáni jsou moji sousedi. Jo. Co jste tady měl něco udělat, úplně se na to zapomněl, no, jo, byl teďka všechny statin, takže za chvilku jsem back zpátky. Jako já nechápu proč, ale buď to jsou sousedi divní, anebo jsou... To je hodně divný. No prostě máme dva sousedy samozřejmě, ano, jedni. To je nějaká bába, která všechny sleduje okolo a prakticky nemůžu dělat nic bez toho, aby mě viděla, ani na záchod se mu nemůžu dojít. Prostě ona nemá buď to doma telku, nebo neví co dělat, ale prostě ona je celý den zhouká z okna, špehuje nás tam, co tam děláme. A denní chleba u ní je volat policii na cokoliv pomalu, ano. Jo, je to sranda a na druhé straně... Před chvilkou jste to možná slyšeli, doufám, že jo. Tak, zase tam jsem celkem spokojený, to si nechám, kdyby se úplně čistě náhodou dali level. Hodně malá šance. Chtěl bych zkusit tady hrubiana hanebnýho. 10 000, to ale docela dobrá šance, ale kdyby to chtělo dobrý pokus, ještě jeden pokus tady, tak. No way! A ty ne, to by si taky ještě chtěl chvilku počkat. Ale jak vás nám vypadnete den po videu. Kriste, teď ho dám, teď dám. To jsem si jistý. Teď jsem si jistý normálně. Vím to, jakoby, je možná, že vy to nechápete, ale to cítím v kostek. A... No, asi tak. Halundra by se vážně dneska měli dát, sakra. Tohle, že jsem se na to nekoukal na celý, že bych se asi zabil. Ty vole, co tak dobrý pokusy, prostě tak mega 6. To je prostě, vidíte, že stačí dát ale tak o... Ani ne dva kryty navíc a máme to. Máme skoro 40%, to znamená, že tak víc než každá třetí rána. A mě by to trochu blokovat hlavně. No, teď kryt. Omega, za 3 mega, ne? Za 3 mega kryt. Takovej kryt a ještě jeden, mám to vyhraný. Ještě jeden. Yes! To dáme tohle pokus. Oh, kámo, kámo, kámo. Ne, kryt, kryt. Za 6 mega, ne? Tak, 6 mega. Pojď. 6 mega! A jsme v prdeli. Blokuj, kryt! Blokuj! Kryt za 6 mega! Ještě to blokuj, kryt za 6 mega! Dělaj si. Na fénovku, já nenávidím tady tu hru, sakra. Nevím, co to mám říct, prostě tohle je pěkně na prd, jo, to je pěkně na prd. Jako já vím, že kdybych tady prostě teď klik, prostě nevím, co mám, jo, teď bych tady prostě klik stat navíc, takhle bych udělal, tak to prostě dám kvůli tomu, kvůli tomu nedal, jo. Tak jo, prostě to dáme tak do 20, ne, dáme to do 30, pak na to kašlu. Že si dneska dělat něco jiného, ale proč není z 28, musím to jak natáhnout, chápete mě. Takže musím se dávat něco, co bych normálně nedával, video musí být na 20 minut, aby se sem vešlo pár reklam, ale to je jedno, prostě, to taky nevypadá vůbec jako špatný pokus. Zatím, ale tak ono se může posrat poslední 3 sekund, poslední
dva hity, který on dá, můžou být kryty za jeho maximální damage skoro. A my budeme úplně v prdeli, ale tohle dáme na 100%. Jestli teď ne, tak normálně já skáču z mostu. No way, easy, too easy for me. Tady pozdě, když to předtím dáte, že mu zbyde... Vousa, čekní, rybon, čekalaka, Padli, hustá bratka, parádní item. Přesně vystihuje nás i pana Holundora. Mega spokojen. OK, bojím se, že to je horší item, ale celkem škoda, je to škoda, je to dost velká škola. Škola, jasně, kretén, zase posmu. Je to dost velká škoda, protože je to o dost lepší item, ale jeho super, můžeme vylepšit. OK. To se prostě nevyplatí snad nikomu. Mít to slovo, tak já jsem tady ještě týden, ale... Škoda, tak když tak příště jsme vám na spláhnutí drako ohrožovat, a tak to už na mindset, protože má asi o 2 miliony HP víc a o 1000 sily víc. Mít o takový 500 paysafeku, tak je dole, jo, to vím, ale kdyby mě chtěl náhodou, jak se to říká, podpořit, tak neváhejte. Nebudete toho litovat. Poslední dva pokusy bych si rád dal do hrubiana hademného. Protože už si myslím, že on je lehčí než pan drako ohrožovatel. Ale že by byli lehčí, kdyby byl jeden lehký, to taky se nedá říct. Oba mají hodně dobrý kryty, i když hrubian hademný má malou šanci na kryt. To je tak jediná věc, kterou on má malou. Možná ještě jako bambitku, ale to je jedno. Prostě jak to tam co dělalo, jako kde je nějaký blokování? Kde to jako je, kamaráde? OK, já jsem spokojen maximálně. A zase jednu další postavu, jinak. Wow, jsem to libové prodloužil 12 minut na nastiu, to už jsme tady neměli hodně dlouho. Peněz, to si zase budu moc koupit rohlík. OK, my tady Bellyho, protože tady prostě nemáme maximální elík. Jo, to je vlastně dnešní problém, když se to dá říct, prostě, chápete, takový ty, jak jsou takový ty videa, takový ty daily vlog, tak jak bych měl dneska daily vlog o tom, že mi prostě nepad jako lehtvár, je to pěkně napadat, ale za to mi už dneska padly 3 na obratnost normálně. Tady ještě mám 3 tady ty. Zkusíme, dáš si prdel. Tak to je vždycky ten lehtvár, ten nepotřebuji, mi padne 10krát. OK, možná jsem rád, že mám aspoň na ten výdrž, ale... že nemám aspoň na ten na obratku, ale tak teď. Kriste, tak jo, kolik je tady ještě šancí? 1, 2 šance. Tady už to nebude, tady taky nebude, čau. A ještě poslední pokus. Tak to jasně, to jsem věděl, že to tak bude. Můžeme zkusit poslední pokus, ale zítra je epic event, co kdyby ten pokus, že opadl epic. Taky se mi chci, dneska mi padly palčáky, možná tady mám i video. Tak nic, tak příště. Prostě jsme dali tady to, a to jsem normálně ani neměl ten elík na výdrž, a taky jsem to nechápal. Jo. Dneska by to chtěl dát taky do 30 hub, ale bez elíku se to hodně špatně dává. Takže si zkusíme asi protočit, protože 3 huby navíc nikdy není špatný. Jo, přesně tak, proto je to špatný, protože... Komat mne po obleju. No prostě zkusíme ještě mazlíčky, který nedáme. A ty mazíčky, prostě S14 mazíci, to vůbec. Ve věži, jak to vypadá? Tady si myslím, že ve věži jsme na tom dobře. Tady pochybuju, že nějaký, takhle. Má to smysl klikat, ale jsou tady zábavnější věci, které můžeme dělat. Motu, čau, tebe nechci ani šmátnout, když možná tady máme ty nový rukavice. Můžem zkusit jenom. Ta se mít 500 úpě dole, ale při mojím stavu peněz. Já tam neříkám, že na tom jsem nějak špatně, ale... Když se ten co můžu něco koupit, tak se radši kombinace do reality, třeba dýni, ale prostě nechce mi to dávat do šejka, no. Poslední pokus zkusíme třeba tady ve stěným. To nedáme stejně, ale jak chci vidět ten souboj celkem. Prostě má když dá dva oba hity kryt, vidíte, kdyby to bylo za 8 mega kryt, tak je to brutálně moc. OK, tak asi se s vámi rozloučíme na S14 a jdeme na, co tam teď je, S1 na splachování. Jenom by to někoho zajímalo, tady už jsme úplně, už vážně se hodně blížíme. Už tady je to splachování taky hodně na blízku. Mohl bych si počkat a dát triple splachování, ale nevím vlastně, proč jsem to ani udělal, ale pro splachování na úru 22 to bude hodně dobrý.
Takže jsme nahrála nový ta zápas toho, kterou prostě nehraju. Ani mě nebaví, abych věci uvedl na pravou míru. A ani teda vlastně nebyl nic jiného, než jenom zkusíme spláchnout. O toho ta vlastně vlastně je 3, 2, 1, klik. No a já jsem vlastně ani nezakrýval, že jsem viděl, že něco podobného padne a myslím, že budeme vůbec rádi, když to půjde na pomocníky, protože tady nemáme na nich nic. Co to je? Vítr štěstí, co má koningu na obratnost, ty máš inteligenci. Asi všichni víme, na co ten item teď bude. Spláchneme ho třeba něco lepšího. Inteligence štěstí. Čau, nechci sice bez slotu, ale já tady možná jenom hodím takhle. Můžeme kliknout jenom free pokus, jestli to jako zajímá vůbec. Ne, prostě nic nedáváme. Tady to po expandě je pomalý, takže by někdo měl zájem o koupi účtu. Nemám, nebráním se prodeji, takže nějak tak, jinak je tady, jo, 11 hodin zraných písků a tady to zátoku mám doplněný. Takže tady se to trošku nepovedlo, no, tady nic moc, teda to spachování, asi jdem na další postav. Jsme na S11 španělské, kde máme náš fanscech, ale prostě tam tady dneska nepadne. Lektvar na sílu. Bohužel, jinak včera jsem měl říct, mi na M-kově jsem měl super den, já jsem otevřel a klikl jsem do zbrojky a tam byly samý opasky se slotem. Úplně že what? Už vůbec, že všechno se slotem je zázrak, ale všechno jsou opasky. Komu se nic takového stalo? Budu rád, když mi to pošlete na Facebook, můj Facebook je posma.lp a můj Skype je p8a.lp. Pochybu, že někoho zajímá. Takže, tady bych asi neskoušel za ty góly, protože se nevyplatí. Takže sranu. Nic, teď to nebude stejně. Oh, ok. Poslední pokus, a pak na to kašlu. Ještě ne. No way! Jak by řekl můj kámoš, chovej se jak bílej. Takže se začnu chovat jako bílej. Ano, není to špatný přísloví, no myslím, že máme 20 000, že to můžeme hodit. Se bych to hodil všem dosti. Prostě nechápu, tady máme prostě velkou výdrž a malou sílu, jo. Podle mě tady tu máme výdrž, víc výdrž, než bychom měli mít. Takový tři drahokamy, možná tady ty drahokamy jsou pěkně malý, protože jsme, je to fanstech přece jenom. Ale vlastně je tady 24 rytířů, vlastně se vůbec nevím, že tady je tolik rytířů, abych řekl pravdu. Tady mají tři lidi rytíře, no, tady by mohl mít. Tady i posma fan by mohl mít rytíře, ale třeba ještě nestavějí, nebo nevím, nebo radši staví pevnost, nebo jsou vůbec rádi, že mají pevnost za to, že mají rytíře. To je jedno, to tím se nebudeme zdržovat, protože už je to video, wow, skoro 20 minut, pak už mi to uprdele. A byl by dneska rád, kdybychom tady sundali hrdlo řeze. Měli bychom tady měli mega šanci, protože jsem dneska sundal 88 level, který byl o trochu větší, ale to byla vlastně doba, když jsem ještě měl ten elík na sílu. Tady to asi natáhnu, protože vím, že to bych to měl sundat. Vlastně máme větší sílu, výdrž nemáme, o pár statů a štěstí máme o dost větší, kvůli právě epiku na štěstí. Právě si myslím, že do menšího levelu epik na štěstí se vyplatí. Říkajte si, co chcete, ale že se slotem podle mě se vyplatí, jo. Teď mě klidně zabijte za to, ale je to přece jenom strategie, ano, každý má jinou strategii. Agresovat jinou strategii, protože to noobská je podle mě blbost, takže nějak tak. Teď si myslím, že to dáme už tenhle pokus, a pokud ne teď, tak příště, takže nějak tak, neřeším. A teď kryt, a teď blokuj. Tak jo, tak v pohodě, nic se neděje. Teď to dáme. Já teď si hodně říkám, že to dáme, jo. Kam mám poslední pokus, může to pěkně štve. Tady to vždycky, když dáte první ránu kryt a zablokujete, tak to vždycky znamená, že vyhrajete. Jakoby, vím, že si to znám, se to zdá jako blbost, ale zavara už hraju pěkně dlouho a pěkně znám tu strategii, jak s ním hrát, jak s ním, jakoby to know-how, chápete, jsem prostě profesionální hráč s varem. Já si vlastně bych vlastně mohl jakoby hrát zavara, jenom zavara, ale aby ty videa byly trošku zajímavý, aby to nebylo jenom o varech, tak taky tam dávám jiné klasy, ale tohle vypadá pěkně blbě. Dneska se mi ta strategie trošku nepovedla, tak dneska byl blbej den. Dneska byl vysoký tlak, že jo, takže se to občas stane, že se to nějak poplete, tak v pohodě, nic se neděje, tak když tak příště. Tak jo, můžeme zkusit aspoň útok tady na toho fréra, ne, zkusíme ještě tady těch pět hub. Já ho chci mega sunat, jsem si myslel, že dáme hned úplně jak nic. Jak to, v čem je problém? Neříkej mi, že teď to dáme normálně, teď to dáme. Ok, teď jsem zvětší album o jedno, super. Aby jsme to teď to dáme normálně. Tak zavřenýma očima.
teď to musím dát prostě já, zavřu oči a nebudu sledovat, tam budu uzdílet ty hity. A nepamatuju si, jako dělá z damage, jakoby zvuk, ta naše zbraně. Takže se vsadím, že... Myslím, že teď někdo dal dva kryty. Ne, vlastně jeden dal kryt, druhý dal kryt, dal jsem taky kretén. Ok, otevřu oči. To je dobrý, je to dobrý. A kryt. Prostě, když budu chtít kryt, tak to on nikdy nedá. Oh, ale pěkně malej. Hodně malej kryt. Jo, jo, nic moc, jako. Nic moc, musím se zase vysmrkat, chápete? Zima, podzim. V pondělí je Mikuláš, takže napište, jestli by... Jestli někdo na Mikuláše. Tak, tak. Chtěl by to pěkně blokovat a krytovat, ale... To už nedáme pochybu, by jsme museli teď dát tak dva bloky. Kryt! Ještě jde! Víte, co to znamená? Že to dáme příště, ne? To, co se dá, jakoby, co, no, co se dá, já vůbec co. Ty tady bude item na sílu někde, ne? Protože to tak, že jsme to kvůli tomu nedali, ty jo. Dámy a pánové, jsme na S. USA 10, ne na S. A tady zkoušíme Road to tak level 130, aby jsme prostě měli jasno, že sundáme tady pana. Víte co? Jinak mám tady tři černé drahokamy, což je dost dobrý. Jinak Bulechy změnil názor na černé drahokamy, teď nejnovější video. Víte mě, co říkali o těch nových mrazíčích listopadových. No je to docela zajímavé, když řekl, doporučuji zlíno, pokud umíte aspoň trošičku němčinu. Já německy umím úplně mizerně a umím asi tak, že mám vyhází mi 4 z němčiny, ale to je jedno. OK. OK. Kdo je tady nejlepší? Myslím, že tady ten Petr Pan. Ale kvůli našim výdrži úplně nechápu. Prostě máme mega velkou výdrž. Prostě nechápu, protože mám takovou výdrž, jo? Asi protože mám palý špatný drahokamy. Asi by taky měl začít redukovat trochu. No, a to se asi není moc vlastně co dělat, to vlastně chápají, protože tomu se nadávám. Nějak touhu, samozřejmě jedu, ale tady se to moc ani nejede moc dobře, protože tady není zrcadlo. A bez zrcadla je to celkem nuda, no jíbe těch, bez těch pozemek je šejky nuda. Jo, že to je celkem docela malý album, jsme měli tak jednou, možná i tak jednoukrát větší. Prostě, sran na to ruši, budem klikat a hlavně směr ptej to, že si nechci tu postavu někomu půjčit, jo. To pomeňte. Prostě jsem celkem fajn cechu, nebejt toho cechu, jak jsem to můžu vysrat. Protože tady mají prostě, jo, jsou frajeři. Tady týpek Bobo Gains, tak každý epic event protáčí 500 dub. Frajer, rytíř na 16. Čtvrtý na serveru. Taky bych to bral. Jiné mi někoho zajímalo, tady první. Normálně frajer, jo. 405. Ten, on je prostě Strider asi. Myslím, že Strider úplně od začátku USA 10 kill 320 touhy, protože S, USA 10, myslím, že funguje stejně dlouho jako S28. Jo, 27, omlouvám se. Takže tam jsou, tam myslím, že ani nejsou level 400, ale on prostě frajer, má level 400, má ale gold profile, protože ne od začátku, má libový album, všechno libový, a hlavně cechy. Majitel Strider. Nejlepší cech vždycky. Pevnosti, schválně, kdo asi bude první, že jo? Tak tady to nechápu, jak to možný. Tady nevím, jak se to stalo. Tak tady je pátý někdo. OK, tak tady někdo dokonce nehoubaš. Tak jo, tak tady nevím, jak je to možný, jenom si pamatuju, že asi před měsícem ještě byl Strider první, ale... WTF, jo, on má nejvíc vylepšení, to je pravda, ale není neútočí asi z pevností, buď tomu to přijde zbytečný, anebo už má plno a proto může zbytočný, nevím, nevím. A v masičkách je to asi jasné, počet 90, o trošičku s náskokem u Cymuse. No a myslím, že asi už tady není co řešit dál do videa, takže já vám loužím ještě jedna věc. Jakoby v průběhu toho, co si budu renderovat, tak bych chtěl udělat dotazník, kde byste se hlasovalo, jakou druhou sérii bych točil, asi by to nebylo tady na počítači, protože nic moc. Jinak asi se bude hlasovat mezi Shake tam určitě bude, to jasné. Jestli byste dělali Agar, co tam ještě dál bude, vím, že tam bude Far Cry 4, kterou teď mám na velkým kompu koupenou. Spousty her, ano, je tam do, bude tam toho dost, ano, vždycky, chtěl bych, aby byly vždycky dvě hry, ano.
Ty vole, nech to, mám to brát, nemám to brát, mám to brát, nemám to brát, mám to brát, nemám to brát, mám to brát, beru to, čau. Beru to, pak do toho nasadím drahokam na obratku, ale tak to je jedno. Prostě, jo, nech tak, budu dělám dotazník a já s vámi loučím. Čau. Čau.